Jessico, tady máš batoh. Dík, Craigy. Cesty k tvým prarodičům byly čisté, když jsme dnes ráno jeli. Bacha, Craigu. Promiň, mami. Craig je úplný maniák. Ne, nejsem! Měj s ním a se sestrou trpělivost. Spoléhám na to, že je sem dostaneš. Neboj, mami. Já jsem ten zodpovědný. Počkat, nezapomněl jsi punč? Ujisti se, že je zavřený, aby se nevylil. Nezapomeň svíčky, co jsou na středové dekorace. A nezapomněla jsem na něco? Ještě dárky. A vezmi dárky pro prarodiče. Mami, neboj, vezmu, co jsi zapomněla. Přijedeme brzy. Bernarde, omylem jsem zamkla dveře. Můžeš mi je otevřít? Kde mám klíče? Tak fajn. Vypadá to, že máme všechno. Craigu! Jasně. Málem jsem zapomněl zamknout. To byl tvůj vánoční duch? Jo, co se to s tebou děje? Klíče jsou pořád v domě. My jsme si je tam zabouchli. Na tohle jsem už stará. Kámo, tenhle typ epizody jsme už dělali. Máma mě zabije! Pokud mě tady nezabije zima, už brzy bude tma. A celý den hrozí, že bude sněžit. To nic, Bernarde. Můžeme rozbít okno. Jo, rozbijeme ho ledem. Ušetřete mě. Počkat. Náhradní klíč od domu. Svůj jsem nechal u Alexis. Bernard má přítelkyni. Jo, mám jí. To už je ale přece známo dlouho. Jen musíme zaběhnout k ní domů, vzít klíč a za chvíli jsme na cestě. Bude to prázdninové dobrodružství. Jo, povedu vás. Craigu, je to tudy. Jo, povedu vás. Čau. Alexis, máš tu... Pane bože, Bernarde, přeci jen si nakonec přišel na světskou oslavu svátku. Moji rodiče tu nejsou, takže se trochu odvážeme, jestli víš, co tím myslím. Honem najdi písničku ke škatulatům, Keris! Pane bože, klid? Škatulata? Musím hrát, super! Stůj, a co s těmi... Dobře, tak jednu hru. Co, nebojíš se pro hry? Protože já se nebojím tebe. Tak jo, ta píseň mi leze na nervy. Teď. Hele, dokázal jsem to! Sedíš na mě, Gibsone. Ohni mi z cesty, prdělo! Au! To se může? Já jsem slavná královna židlí. Tvá výhra, Jessico. Bernarkuláry. Teď uvidím do nekonečna, jako Bernard. Hele, tolik dioptrií nemám. Nepřišli jsme sem pro něco? Co? Ne, jasně. Alexis, zabouchli jsme si dveře, nemáš můj náhradní klíč? Cože, klíč? Nedala jsem ho tobě, Keris. Co? Přece dobře víš, že jsem ho dala Amině. Má pravdu, ale pak jsem ho omylem vyprala, tak jsem ho dala radši Keris. Spletla jsem se. Dala jsem ho Gibsonovi. Jo, odnes jsem ho zpátky do domu Williamsových, kam patří, protože jsem nechtěl mít takovou zodpovědnost. Je to vtipný, když to tak vezmeš.